Nevidím na svůj bůh. Báro, jak ti je, tobě jede naproti ten chleba. Tak, buď si nahoru. Tak ti pán a to se vám takhle neupeče moc dobře, být vám asi to rozložit na dva klasky, protože ty chleby, jak jsou hodně napočítané, tak tam nemají prostě pro oheň. To je pravda. Matěji, stejně se máš hodně, protože bojka nebude. Kláro, bude. To už je to opačený místné. Ale pojď opíkat za ně. Jo. Teďka ty zase.